stavíte k rušení ambasád ve světě? Vláda má povinnost a měla by mít povinnost podporovat český export. My jsme malá otevřená ekonomika, životně závislá právě na exportu našich firem. Abychom vyváželi naše zboží, naše služby, které tady v České republice vyrábíme nebo umíme poskytovat. Jednou z šancí, jak podporovat export, je využívat ambasády právě k tomu, aby naši podnikatelé rozšířili trhy, aby získávali možnost přístupu k veřejným zakázkám v jiných zemích. A jakmile se jednou ambasády zruší, tak se zruší infrastruktura, která už se zpátky nikdy nevrátí. Čili je to absolutně protiexportní opatření. A jestliže vláda chce poškodit hospodářský růst, tak jednou z cest k tomu je bohužel rušení ambasád, tak jak ho v tuto chvíli připravuje ministerstvo zahraničí. Je také důležité uvědomit si, že nejde o nějakých 5 či 6 ambasád. Každá z těchto ambasád se stará ještě o okolní státy. Čili v konečném důsledku Česká republika zmizí možná ze 2, možná ze 3 desítek zemí a to už je hodně.